Dámy a pánové, v poslední době jsem na YouTube spatřil jeden takový kanál, který je docela dost zajímavý. A my se mu, dámy a pánové, v dnešní videu takzvaně podíváme tak trošku pod pokličku. A nebo prostě řečeno, si na něj zareagujeme. Jedná se, dámy a pánové, o kanál Show Us, hoši. Kdybyste nevěděli, co vole tady ten kanál produkuje, je to prostě vole videa, kde je několik lidí, víš co, jak Mařek, tak týpku. A prostě říkají nějaký své zkušenosti vole ze života a píčoviny a vole prostě věci, víš co. A ptají se jich tam na otázky lidi a oni odpovídají. Takhle si myslím, že to je mnohem lepší vysvětlení. Jo, je to prostě ten typ videí, 50 Čechů jsme se zeptali, vole, na úplný sračky, víš co. Já jsem si všiml, že poslední dobou je toto docela populární, dámy a pánové, že to dost lidi sledují, má to dost views, dámy a pánové, toto. A že bychom si na to dneska mohli posvítit, zareagovat si na to a udělat si z toho tak trošku prdel. Neboli srandu, slušně řečeno. Neboli legraci, ještě víc slušně řečeno. Dobrý, já už to nebudu protahovat, dámy a pánové, v dnešním videu se podíváme na video Brečíš kvůli škole, protože hoši, je to takový zajímavý, já si myslím, že vole, jako mý publikum tady, co sleduje mý skurvený videa, vole, jakoby ještě chodí do školy. Tak by mě zajímalo, že napište mi klidně do komentářů, jestli vy samotný, vole, brečíte kvůli škole, tady jsou to nějaký vysokoškoláci, vole, jestli brečí kvůli škole. Já kvůli škole jsem jako upřímně nikdy nebrečel, já mám školu jako hodně v píči, já mám jakoby v mém životě školu tak na 283. místě víc. A mám to dost píči. Ok, každopádně je to jenom tady ten úryvek. Jo, je to já nevím kolik minut, prostě nějaký 2 minuty. Podíváme se ještě na nějaký další videa tady v tom videu. Jo, jenom prostě tohle dáme jako první. Ok, brečíš kvůli škole? Ne. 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 Jenom jednou. Hodně brečím. Cože? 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 Dost. Kamo? Kamo, what the fuck? Takže jo. Jo, taky. Ne. Týpek vypadá, tady ten týpek vypadá jako docela jako ty víš co, najetej víš co, jen by jako úplně asi nemusel brečet víš co. Jo, taky. Ne, už ne. Za to to nestojí, už to nemá smysl. Ne, to zase ne. Jo, to se radši svetuje, by místo by brečela. Což normální, já brečím. Ty vole milej kámo. To mě nevím, že tam je. Ne, já nebrečím skoro vůbec nikdy, takže to je v pohodě. Hezky. Je ještě nějaký vzkaz pro učitele, hoši. Pojďme se, mají rádi učitele. Já kdybych měl sám osobně jakoby říct vzkaz pro učitele, tak řeknu, je to píči, tam jsou dveře. Teda tam je okno a tím se dá taky jít pryč. Hezky, přesně tak brácho, přesně tak. Dělejte svou práci svědomitě a hlavně ať vás baví a snažte se předat co nejvíc, ale hlavně z praxe a ne z teorie. Vzpomeňte si na sebe, no, dobrý. Je to tak přísný. Vzpomeňte si, že vy jste taky byli studenti. Jsou schovývavější trošku a trošku chápou. My jsme taky lidi. Docela dobrý názory, brácho, docela jako kvalitní. Trochu schovývavosti občas by neuškodilo, ale... To je pravda, no, jakoby 24-7 chce učit. Já jsem na skurvený střední škole, jo, kde jakoby to zase není úplně, je to víceméně skoro učňák, jo. A taky to tam jako docela tryhardní. Co? A já to v píči, já si dělám radši videa, než nějaký čoviny, vole. Nám prosím dejte všechno, co můžete, aby jsme se mohli jenom třeba přes držku. My si uvědomili, že ty studenti nemají jenom tu školu a aby tam byla taková... To neexistuje, brácho, to neexistuje prostě. Student, jakmile seš prostě, já nevím, do nějakých 18, 19 let plus minus, pičo, máš jenom školu. Je tu jediný cíle vystudovat, brácho. Prostě, nazdar, kámo. Jenom škola prostě, zbudíš se, jdeš dělat školu, a jdeš spát ve 3 ráno a děláš školu do té doby prostě. A každý den a děláš školu, brácho. Prostě nic neexistuje, vole. Musíš dělat školu. Ne třeba business a něco takového věci, víš co. Ne, okej, okay, tohle bylo trošku ofenzivní, že jestli rádi děláte školu, dejte si školu, je to stejně jedno. Pokud ji taky nemáte rádi, jo, neděláte rádi školu, taky nedělejte, je to taky jedno. Ta psychická podpora z té strany učitelů. Že vlastně to dělají pro nás. Nemám rád ty učitele, který nás chtějí vysvačit na nějakým nesmyslu. Vysvačit? Co to je za slovo, kámo? Jsi nějaký části připravený, nebo možná i nějaký části kámo, jakoby hábit na sobě. Ale pořád ti tam začne klást otázky, které vlastně ani v té učebnici neexistují, tak to mě moc nebaví. A to je všechno, dámy a pánové. Děkujeme kavárně za knoflík, brácho. Super, děkuju taky. No každopádně, dámy a pánové, dokoukali jsme první video a teď bych sem, dámy a pánové, trošku přivostřil. Jenom trošku bych, dámy a pánové, přivostřil tady na tom tématu a podíváme se na něco ohledně pičovin, ok? Protože se podíváme na video teď, které nese název Sexuální rada pro muže. Ty pičoši. Já sám jsem muž. Dobře, to bylo asi trošku jako...
To si asi docela věřím, nejsem asi úplně muž, jsem chalan, ty vole, hezky, pěkně. A jdem se, dámy a pánové, teď podívat na nějaké sexuální rady pro muže. A to já nevím, kde bych tady ty sexuální rady, vole, jako využil, ale tak nevím, můžu si je napsat, píčo, do deníčku. OK, dej sexuální radu všem mužům, brácho, pojď, pojď. Maška, snažte se. Nejste tak dobrý, jak si myslíte. Děkuju, děkuju. Nebojte se uspokojit ženu. První rada je... Já uspokojím ženu tak, že jí koupím cheeseburger, brácho. Co se, já jsem kripl, ty vole, sorry hoši. Ty pičo, to je geniální, já už vím, jak budu uspokojovat ženy. Koupím jim 20 cheeseburgerů, brácho. Nejsme DJ-skej pult, takže ne. To je špatně. Že když šiši. Tam ty prsty nějak budete strkat jen tak, takže to nebude úplně... Já ne, já bych to, abych se bál, že je zlomím, brácho. Že se to asi nedělá takhle. No. Ukaž. No prostě tam máte takhle strčet dva prsty takhle nahoru, drážíte to. Proč ne jsou pěc? Takhle. Já bych prostě jsou pěc, brácho. Víčo, cože? Nikdo to nemá rád, když to děláš jako králík. Takhle, bez jakýhokoliv tempa, rozmyslu, čehokoliv. To se nelíbí nikomu. Předehra je důležitá. Přesně, warm up, to je ve všem, brácho. Předehra je důležitá. Dlouhý předehry jsou základ. A třeba jako hrám holka. Takže si hoši předtím dejte deathmatch, vole, v Counter-Strike. What? What the fuck? Nebo se protáhněte, víš co, kámo, prostě dejte si nějaký stretching, takhle, víš co, a protáhněte se, víš, že mi úplně křupliš celý záda, vole, nebo zlomený, se nepohnu, hoši. Na sucho to nejde prostě, jo? Na sucho? Užívej lubrikant, jako. Všichni si myslí, že jako jo, ta holka je ze mě vlhká, ale to tak není. Nechte si už vysvětlit, kde je klitoris. Zjistěte... Přesně! Zeptejte se šéfa! Hoši, všichni se zeptejte šéfa, kde je klitoris, vole. Jo, protože já ten šéf nejsem, hoši. Pokud jste viděli South Park, tak víte moc dobře, o čem mluvím. Se, jak funguje vagina. Najděte se klitoris. A že uhly jsou důležitý. Počkej, není to ta Maška, kámo, vole, z toho Lighthouse skurvenýho, ty vole. Není to ta Maška, kámo. Já se nepamatuju, jak se jmenuje, vole, ale... No, já to nebudu řešit. A předehra taky. A je s předehrou, vole. Super. Víš, že nebudu, to je zbytečná ztráta času. By nejradši šli rovnou na to. A vlastně by nezjistil, jak funguješ, ani by tě jako vodka Red Bull nebo gin. Ježiš, hoši, já jsem omylem přepnul, kámo, já si tady hraju jak debil, ty vole, kurva. Ježiš, teď jo? Musím najít, kde to bylo. Jo, tady, jo, to jsme viděli, jako lubrikant. Jo, ze mě jsou vlhky všechny. No, to si nenajdu. Úhly? Úhly? Jaký úhly, ty vole? Zase mi z toho vypadl mezerník. Jaký kurva úhly, ty vole? To se musím doma někdy zeptat nějaký Mašky, ty vole, jako. More, to mi řekni, že vole předtím, než jdeš s nějakou holkou píčo mrdat, tak si doma budeš počítat sinus, kosinus, úhly, vole, tady píčoviny, kámo, doma je hoši. Hej, to doma je zkusit, to doma je někdy zkusit, to je geniální, brácho. Proskoumávat, no. Víš, že nějaký kluci jsou takový, že... Proskoumávačka TV Twix, brácho, ty vole, ty píčo, urbex, vole, o můj bože, já jsem takový kripl. Nejradši šli rovnou na to a vlastně... No, jdeme na to. ...funguješ, ani by tě jako nerozehřáli a jako chtěli by rovnou, no a to prostě nejde, ale nějaký to nechápou. Bobavte se o tom s tou holkou, oni neumí komunikovat v dnešní době ty kluci vůbec. Nebuďte sobecký, nechtějte udělat jenom sebe, myslete na tu holku taky. A to se ruch. Kolikrát holky předvádí orgazmus už jenom kvůli tomu, protože je to nebaví prostě a že vlastně stojí to za úplný hovno. Kratší předvádí. Píčo, a to bylo dobrý, cením, ty vole, toto. Tady jsou fakt takový, že to natahují. Cením, že to řekla na hub, na plnou hubu, jako. To už prostě už nemáš snad kouty. Některá holka předehry má ráda, některá ne. Prostě se o tom pobavit vždycky, říct si, jakoby, co je dobrý, co není dobrý při tom sexu se o tom... Líbí se mi ty auta, co má na ty ruce. Cože? Cože? Jakoby, co je dobrý, co není dobrý při tom sexu se o tom bavit. Noste kondomy. Přesně tak. Předvádět se. Zbytečně. Jak se můžeš předvádět, ty vole? Vysvětlit, co se jí líbí. Dát si na čas. Nespěchej. Neomlouvejte se za to, když se uděláte dřív. Jakože... Že mi po sexu řekneš sorry, nebo promiň, ty vole. No jakoby, když to uděláš tak za 2 vteřiny, tak... To je docela majzlu, no, jako ty pičo, ty vole. Ještě předtím, než to začne, tak se zrobíš, ty vole, no. To bych mají zmizel, kámo. Zmizel bych z planety, víš co. Mluvte u toho. Jo, se budem povídat, budem řešit, kámo, ekonomickou, kámo, krizi, pičo, v Argentině, si to představ, more, nebo globální oteplování, víš co, představ si, že prostě dáváš jak debil a more prostě, ej, co si myslíš, kámo, o, vole, nevím, pičo, globálním oteplování a voda. Jo, globální oteplování, tak to je super, ty pičo, to je bomba, vole, nebo, protože to je na hovno vlastně, co, to je globální oteplování na hovno. Dobrý, já jsem kripl, ty vole, no mé,
Máška ti začne povídat, jak by zrušila auta a letadla, všechno možný. Komunikuj se svýma partnerkama, co se jim líbí. Ať komunikujou s tou holkou. No tak musíte se rozhodně o tom, co máte. Jo, už mám z toho rakovinu. Tak si prostě řekne. Asi když nevědí, tak ať se prostě zeptají. Radši než ať tam vymýšlej nějaký plný píčoviny, tak prostě ať se radši... Přič improvizovat, prostě vygoogluješ, brácho. Asi nenučte holky dělat věci, co nechtějí. Protože to je docela častý, takový jako... Co třeba sadomaso nebo vole, spazování, vole, ježíš, já jsem dobrý, sorry, hoši, dělal si z toho moc prdel, omlouvám se. Omlouvám se všem, kteří tohle berou vážně, hoši, pokud to berete vážně a nepochopili jste to do téhle doby, tak hoši, jednoduchý vzkaz. Protože já, hoši, si stále z toho tématu dělám dost ztrát srandu a neberu toto téma opět vážně. Asi nedělat nic na sílu hlavně, i přirozeně a hlavně jak to ta holka chce, jak je to příjemný. Nejprve se musíš postarat o tu holku, aby byla uvolněná a pak bude pro něj lepší taky. Neměli by být chlapy prostě sobecký. Takže já jsem si teď uvědomil jednu věc, jo, a já to asi nebudu říkat veřejně, jo, ale tak píčo, víš co. A měli by se... Kej, co tam říkáš, já tě neslyším, já tady do toho kecám, kde byl. Chlapy prostě sobecký a měli by se soustředit i na ženu. Nejdřív udělejte holku a pak až sebe. A neměli píčo, by to končit cože? Orgazmem. Žádný, že uděláte sebe a na holku se vyserete. To nemám ráda. Vyhodně jí z okna. What? Holte se. Ať se předtím jako majovat nesmrdíš. Se nebojí být trochu jako... Nebuďte něžní. Hard trochu na ty holky. Oni to stejně chtější. Píčo, dělám loket. What? What the fuck? Ne, ne, dělám si srandu, jo, dělám si srandu. Jo, to je sranda. Nedal bych masce loket, jo, hoši, ty vole, ne. Jdeme dál, jdeme dál. Jako víc dominantní. Myslím, že většině ženám se to líbí. Nebojte se toho. Tak hoši, zbije mě hezky a pak to vaše bum bum, jo. Hlavně ať... Udělají dobře tý holce, že jo? To je strašně důležitý. Fakt. Rozhodně asi zájem o tu ženu, jako ať to není takový jenom, já jsem se udělal, tak čau. Trošku se zahledět i na tu ženu v tom a nejenom na sebe a na své uspokojení. Bejte na to, co se jí třeba jako líbí, nebo to, co vám říká, že se jí líbí. Že asi na velikosti nezáleží, podle mě. Ne? Tak to je dobrý. Tak to je dobrý, tak to těch mých 50 cm nebude vadit, víš co? To je pohra. Normální péro a píchte ze zádu, je to dobrý. Cuc. Když se snažíš. Když máte normální péro a píchte ze zádu, je to dobrý. To je nejlepší skurvená rada tady v tom videu, brácho. Tady ta Máška to úplně zajebala, čekuj. Tady takhle, výborně, hoši, ty bude. Přesně to je nejlepší rada a to chci, abyste si tady z toho videa odnesli, brácho. Přesně tohle chci. Dobrý, to je konec tady tý vole, jakoby kategorie rada pro muže, víš co. Máme tady další kategorie, jelikož toto video je docela krátký, má to 17 minut. Tak se podíváme ještě tady na další, měla bys vztah s mužem, co natočil po... No, to mě docela actually zajímá, brácho. Já, hoši, já se k tomuhle přiznám. Já jsem o tomhle měl nedávno takovou debatu s mýma felákama. Jako, jestli bych dokázal chodit s Maškou, která jakoby buď dělá OnlyFans, nebo dělá víc co péčku. Já nevím, jestli tady můžu číst slovo p***o, asi ty vole, jakoby to budu cenzurovat. Ale upřímně, dámy a pánové, já bych se vám přiznal, mě by to asi vole nevadilo, kámo, jakoby. Jako samozřejmě, nevím, v životě jsem tady to nezažil, jo, a jako nevím, jak bych se k tomu postavil, jo. Takhle, když nad tím přemýšlím, tak jakoby úplně, asi by mi to nevadilo, víš co, prostě představ si to, že ta Maška se postaví, já si to představím tak jako debilně, víš co, ta Maška se postaví, víš co, v okolo 100 tisíců lidí, všichni budou znát jako tu p***račku, budou z ní úplně hotový, víš co, teď tam přijdu já, brácho, vedle ní a prostě budu se smát všem, víš co, vy všichni tady máte, vole, vy všichni jenom koukáte, já ne, brácho, takhle nad tím tak trošku uvažuju já, vole, je to trošku jako arrogantní a egoistický, ale tak co už, vole. A jako na druhou stranu je to takový divný, no, je to jakoby taková pološtětka už skoro, no. Dobrý, já už se k tomu nebudu vyjadřovat, hoši, sarvu na to, jdeme se podívat na toto video. Jenom jedno, to jsou mašky, kámo. Natočil nebo točí, aha. Jakože, tak to asi jo. Záleží, natočil. Kolikrát ho natočil, s kolika holkama, proč to udělal. No když to nebude pokračovat, tak asi jako nevidím v tom problém. Asi, jako kdyby už s tím skončil a bylo jenom jedno. Jo a jo, brácho, počkej, teď mi došla jedna taková věc, ty vole, že prostě bych měl Mašku a ona by mi, kámo, jakoby každý den píchala s někým jiným víc. Počkej, tak to je na hovno, ne, nechodil bych s Maškou, která, už jak to, že mi tohle nedošlo, ty vole, dřív, kurva, ty vás jsem úplně kripl, víš co, to ne, jako na druhou stranu bych to bral asi, že to je práce, jo, že to je práce, že prostě, víš co, si to neužívá, že to je prostě práce, ale jako, vole, představ si prostě, že ti přijde, vole, žena domů, kámo, večer, říká, píča, jsem úplně rozmrdaná, ty vole, na sračky, ty vole, a bych řekl, ty píčo, hoží, to ne, vole, to ne, prostě si to přesáhne, nebo vyprávět, vole, teď by tam, vole, nalítlo, kámo, 4
vole, a ty pičo, úplně mě rozjebali, víš co, úplně na hovna, úplně písečnej důl, nebo kámo, jak se tomu říká, vole, to je jedno, hoši, končím tady s tím, končím, ty vole, končím, hoši. Možná tady to budu muset čas zacenzurovat, protože to ne, se nehodí asi úplně veřejně na YouTube a o tohle videa mě bude mít asi algoritmus velice rád. Bylo třeba jenom jednou, že to chtěl zkusit, tak asi jo, bych to s ním zkusila, tak. Hezky. Točil asi už dál, tak jo. To asi ne. Ne. Asi ne. To říkám úplně v klidu, víš co? Ne, spíš ne. Není mi to sympatické, je to red flag. Ne. Pro mě teda. Nechtěla bych to. Bylo mi to nepříjemný asi. Nechci, aby na mě potom lidi ukazovali a říkali, to je tvůj, viď? No to je úplně super, co já, kámo. To by bylo úplně top. To je právě o tom, co jsem mluvil, kámo. Prostě představ si, že prostě jdeš po ulici s tou Mařkou, víš co? A teď přijde týpek, brácho, a kámo, to seš ty. A ty pičo, dáváš, víš co, takhle, vole. Ty pičo, more, každý den koukám, každý den čtyřikrát, vole, víš co. Říkám, brácho, dej si odstup, víš co, jo, tady to je můj majetek, moje komfortní zóna, brácho. Ty se koukej zpovzdálí, brácho. A dělej u toho, co chceš. Jo, to neurčuje úplně validitu člověka. Jo, asi klidně. Asi jo. Co, hezky, hezky. Cením, jak to řeknou, kámo. To bych se konečně užívala, že jo. Píčo, tak tohle, co řekla, tady ta Mařka, co řekla teď, já bych nechtěl být její bejvalej týpek, brácho. Nechtěl, ty vole. Píčo, taková špínka. To by jestli už netočí. Ne jako špínka, ne ta Mařka, že je špínka, jo. Jakoby ty špína na ty, že jako, jestli jsem to pochopil správně, že jako její bejvalý týpci úplně nebyli jako dobrý. Ale co je mi do toho, vole, píčovi nejvíc. A měl to s holkou. Počkej, co? Už netočí a měl to s holkou po testech, tak asi why not. Ej, to by mi třeba už vůbec nevadilo, kdyby Mařka dělala víc co s Mařkama, víš co, Mařka s Mařkama, to by bylo úplně top, to bych se přidal, no mé. A to bych nechtěla, aby prostě Borec, se kterým chodil šukal. Ej, tady ta Mařka úplně nevinná, kámo, prostě čum na ní, víš co. A to bych nechtěla, aby Borec, se kterým chodil, šukal někde prostě nějaký děvky. A ještě se prostě na to mohli podívat třeba moji rodiče, že jo, hele, mami, podívej, co natočil. Asi tak, když bych věděla, že každý já chci být p***rec, brácho, ty píče, to musí být úplně top. Může jako hnedka kouknout, tak. Jako kdybych se zamilovala a všechno by tam jako fungovalo, tak asi jo. Když se udělá testy, jako jestli nemá nějaký jako breberky. Kdyby se o tom breberky mě nevědělo, tak asi jo. Dobrý, každopádně, tohle konec tady toho videa. Dozvěděli jsme se zase nějaký nový věci, nějaký nový rady, nějaký nový věci. Dozvěděli se o mně nějaký nový věci, což na to nejsem úplně hrdej, vole. Oži, napište mi, jestli brečíte kvůli škole, napište mi třeba nějaký vaše rady pro mě, jo. Nebo já nevím, pro další lidi v komentářích, víš co, napište nějaký rady, jestli máte, vole, co tam bylo dál, vole. Napište mi, jestli byste chodili s někým, kdo natáčí filmy pro dospělé. Napište mi klidně, vole, co chcete, víc, co mi to jedno, víceméně. Oži, pro toto video to bude naprosto všechno. Dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky. Doufám, že jste se v dnešním videu trošku pobavili. Nebral jsem to úplně vážně, neberu tady ty věci úplně vážně, tady ty věci, víš co, jako nezajímá mi to moc. Víš, si z toho dělám srandu, jo, trošku horší srandu, trošku víc jakoby, zahranou, ale tak mám v píči, víš co, vole, pište si, co chcete do těch vašich skurvených komentářů, mě to bude jedno, more. Dobrý, teď jsem se zase trochu rozjel, dobrý, uklidním se, jsem v klidu, jsem úplně v klidu, hoši. Jak jsem říkal, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, napište mi do komentářů nějaký pěkný komentář, třeba názor na tady ty všechny věci. A já jdu, dámy a pánové, dělat věci, já jdu asi brečet, kámo, kvůli škole, vole, protože... To nezvládám, dámy a pánové. To je v píči, já jsem dostal třeba dvojku z matematiky, kurva. To je píčus.